Pravda Aleš, Ludmila Kožušníková. Když stojí tu před tebou pravda i lež, někdy ti chtivostí zatrne tak, že před volbou, kudy se vydat jí chceš, hladce ti ovládne rozum i zrak. Dvě sestry, jako dvě misky vah, tu převáží jedna a jindy zas druhá, tvé srdce se kolébá na vlnách. Pravda i lež, jako barevná stuha. Lži nikdy nevěř, ta jde cestou přímou, hladkou a klidnou, bez zkoušky sil. Pravda se skrývá, ty hledat ji musíš, bys nakonec získal, o čem jsi jen snil. Až lži se podíváš do očí, odvrať se od ní, otoč se zády, jinak se všechno zatočí, zůstaneš v tichu své vlastní zrady. Však potkáš-li pravdu, té sněle hleď do tváře, po cestě ulehneš na měkké polštáře.